Takže Serus lidi, tady vás vítá Gagon Game při hře Dream League. No, natáčím to znova, protože první nahrávka se mi nějak vypla. No a vidíme tady Matěje Pitru. Je to zřejmě nejlepší hráč. Ale je bohužel zraněný. A mohl jste prostřednout skvělý zápas. Já proti Juventusu. No. A co? Prohráli jsme to. 3-2. Bylo první, že jsem nenatáčel videa. A to jsou... Díky, ne? Nevím, co to je. Nesmím se zvukou, nevím, co to je. Jo, ještě novina, můžu nahrávat víc než 15 minut. Dobrý, ne? Můžu natáčet 15 minut, dělat nějaký uhořák. Takže soupeři mají rozehrávku. Hned faul, Alřím. U Mertens, mohl mít nic, je Mertens, Martins. Už jsem pletl ty jména fotbalistů. Martins, Martins má míč. Martins. Oh, co to teď udělalo, Alřím? Oh, co se to tam stalo? Oh, Abby was offside. Oh, Martins. Offside. To si to jako dovoluješ. Agi, jaj, Agi to neští. Jsem moc nerozuměl asi Martinsem. Myslel, že to přehrá s duchem. Ale... Jako věci se stávají. Martins! Och, Martins! Co přehrát s mým spoluhráči? A nějak se to nevydařilo. Hamilton. Hamilton vyhrál. Jo, vím. Dobrá rána. Moc si to Donaldson nevypracoval na nohu. Jako dobrá akce, co vytváří tady. Alřím. To mohla být skvělá šance pro Martince. Martins! Co udělal? Martins dává gol. Martins je prostě jedinečný. To je obvyklá taktika. A ještě vždycky dostane nejméně a Martin tam vždycky se dostane tak vždycky proměnění střelu. Vždycky. Když je 50, když má rating 56. To nechápu. Skoro, že výhra nemůže dohrý. Bym to dal. Nemůže. Tak změním nějakou formaci. Dáme tam. Kenta. Místo. Tady toho. No co tam ukazuje. No, a to by mohlo být všechno. Donaldson. Kent. Nový hráč. Sosy. Budu mu tak říkat. Jaj, Sosy. Moc. Kent. Kent. Dobře, přiníči. Kent. Chili. Ta strana by mohla být trochu silnější, ale udělal dobrou akci. Kent
je nováček tady toho týmu, ale no, nebojí se. O, oh, tam nikdo nebyl. Agi. Bude to offside. Jaj, Agi. Je to urobil. Agi. O, oh, Agi offside. Jako co se na tý středené lidi je ta obtížnost. Měl by tady udělat obtížnost, jak je třeba ve FIFA. Aby si mohli vybrat lidi. Tak mám hrát třeba amatér, pak je začáteční, pak poloprofesionál, profesionál, pak světová třída, legendární a tak. By tady mohl přidat, aby si člověk mohl vybrat obtížnost. To by pak bylo dobrý. Oh, to byl Johnson. Tak, tak. Kouknem. O, oh, jen tak tak, ale Donald jsem ho z první střel nebrání, hele. Vypadá to, že AR s ním vyhraje. O, oh, Martins, Martins, to udělá. No, teď nevím, co tomu říkal, ale ten triček tam nepoved. Za to vidrovi, kdo se poved, jak jistý. Kdyby jste se ptali, kolik stál vidra, tak tady je šance. Agi. Rozhodčí na stově 3 minuty. Jo, a víte, co byste ještě zlepšil? Víte, jak tady zlepšili, že jsou vidět trenéry a tak. Že tady zlepšil i lavičku, aby šla vidět. A lavičku si tady přidal, aby šla vidět hráči, jak sedí a tak. To se jedním zemým faulu. No. To je předávě. Já jdu vidět radši. Vylepšila to šlo vidět hlavičky, střídačka a tak. A nějaký, nějaký ještě ty posty. Co to ten zápas? To je populární. Bych přidal. Ona za to v 18. přidej. Se kouknu na jednoho hráče. Má. Jo, on tam není. A Mertens. Mertens. Jo, Mertens, tady je. Mertens. Když jste se ptali, jakou budu dělat novou, tak budu dělat Hamšik to Glory. Koukneme se, tady je Insigne, tady je Insigne, Martin, tady je Hamšík, tady je, teď nevím, jak se to píše, cool, nevím, jak se to píše, ale je tady Reina, jo, Pepe Reina tady je, ještě koho bych mohl přidat. Vůbec nikoho nepamatuju, Neapol. Jo, Milik, je tady Milik? Jo, je tady Milik. No, slušný staty. Messi. Messi si koupím někdy jindy. Ale měl jsem přesně na Messi. A víte, co se mi stalo? Jsi mi tam objevil takhle důle. Chtěl jsem si koupit Messiho.
Objevil jsem mě tam Cavani. Cavani jsem tam objevil. Z toho 2005. Cavani, každý z Bakla. Rus Bakla je taky dobrý. Usoch. Son, dobrý hráč. Kazar Messi. Moutinho, Pepe, Son. David Luiz, Victor, Bacalhau, Salah střídal. Kucka. Juraj Kucka. To si musím koupit. Ale vy ty, nemám mluvit. Ej, kam jdu? Nemůžu prodat. Nemůžu. Zkouknu, jestli nemůžu. Vizu už můžu dát. Yes, vidra. Jim to nandá. Jo, dám sem. To byl zápas aktivnější. To se připravte. Vidra vám to nandá. Udělám si nějaký kreslo, ne? Co si dělal? Edit kit. Ok. Edit kit color. Tady to uděláme. Uděláme, aby... Takový sponsor uděláme takhle. Uděláme. Takový. Ne, to nechám bílý radši. Takový. Takový. To bylo. No, tady tak to. No. Mohl by být. Jo. Si udělal nějaký třesy. Sere si desi. Jdu si za chvíli zatrénovat na ten zápas, trénink. Vidra. Vidru skill. Vidra. Dám na tým na free kick. Musím naučit novou taktiku. No. Mám moc velká řeč. To se mohlo točit. No, třevno. Zkusím sajtlí, jestli to půjde. To jsem dal přístý z centru. Jsem čekat. Co je přihrávka? Dobrý. Se udělám. No, spojnice. Dobře. Dobře, kolem. Myslím... Takto. No. Nechce to být. To dobře vybral. Jak nás nepoměnil.
3 let. No. Expliqué que se está confundida. Vidra, vidra, jak se mluví. Vidra, vidra. Mamíč, mamíč. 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 O, vidra. Ale máš zkusit vidru. Dám si ještě chips. Dám se ještě jeden. Vidra stál myslím kolem 900, asi je tak. A ještě má rozehrávku. Vidra při míči. Vidra. Vidra. Vidra dává gol v 5. minutě. Promiňte teda v 6. Koukejte jak Vidra. Má skill. Přímo do branky. To držel jako do brankáře. Doufám na vidru. Vidru vás je gol, skončujte. Asi tak to je lepší, když máte někdo dobrého hráče. Jestli bude hetit, tak si dám bramborku. To je jasný, že bude hetit. Vidra mohl jít do breaku, ale... Byl nějak najmíš? O, gol mám dobře, vychytal. Vidra. Vidra má míč. Vidra je tři. Dám si na míku. Vidra je něco neuvěřitelného. Prostě musíte mít jednoho dobrého hráče a musíte vyhrát. Poháje. To vám stačí jít proti Barceloně, ale tak jsem jediný dobrý hráč. To když byla se snadka, tak vám to jste musel mít aspoň na 4-5 dobrých hráčů. Hamilton? Nůžky! Oh, vidím, mám hlavní kombo. Vidím, že prostě aj, už jim chyběl. Vidím, když jde do nějaké akce, tak umí pravou, levou, hlavou, umí dát gol. Má i dobrý skill.
Vidra, vidra. Widziałeś co tu spłonić, jak się to dobrze odpoił, co? Daj to uczcie Einringa do wiedzeni. Odost. Pokryta. Tylko jeden... Mało... Gdzie tu jeden gra? Co? Gdzie? Nie było czas u końca? A ja wyjdę... 5-1. Taki... Uuu, oni strzelali! No i tam... Fergeta, no bo jak to mają... Nie zapomniałem. Diaz. Vidra. Uuu. Díaz. Tady Martins. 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 Oh, Martins, sorry. Metr dva. Zjevná, on ho být. Nad Trevinem. Jako... Druhý tým jako střídá, mohl druhé střídání. Já, co to udělám, Martins? Joj. A co pro ty jména? Martins. Kdyby to bylo silnější, který já chtěl, tak stál rychlejší a tak, no tak to malá. Kdyby to na vidru mohlo dojít, ale nejsem si jistý tady. Kdo to je? Manning, Manning. Kakuba. Kakuba má míč. Fabino. Ale na vidu nemaj. Uuu, taková... Takový krásný... Tady dáme... Ty treba ho... Tak hrušku. Kde je Vidra? Vidím ho. No, mohl by to dojít na Vidra, ale... Vidra. Vidra má míč. Vidra jde po dlouhý akci, po dlouhý době do akce a Goleman to vychytal. Hamilton, Hamilton. Jde do proti útoku. Vidra udělal faul. Uva, rozhodčí na to ve 2 minuty. Hamilton proti Brunovi, Bruno má míč, ale Hamilton je zkušenější. Asi to vypadá, že se... Jaj, to vyjde, to byla moc prudká přihrávka. A už konec. Nic se nestalo, nic není toho času se stalo, že bych vydal. Teď to už ale... No docela dobrá obrana. Teď jako tady ten týmu dost chyběl. Musím říct. Už máme 30 bodů. 35 gólů. Je mi zima. Točí se zavřu okno. Jo. Se kouknu na... že to je... statistiky. Kouknu tady. My team... Kolik má Vidra gólů? Matí Vidra. 20. Dobrý. Jo, to tak... Vidra je první. A tady je někdo z ní? Jo. Dokonce... Dva, tady mám tady tři.
Juventus proti Barceloně, to je český jako Atletico Madrid proti Real Madrid, Benzema, Ronaldo, Gavi a Gameiro. I každý Chelsea a Milan. No. To je český. Je zima. Takže jsem ho asi ukončit. Tak bych to asi mohl ukončit. Takže čau to u dalšího videa. Čau čau.